Tak my jsme odehráli špatnou první třetinu a to si myslím, že jsme k tomu nepřistoupili tak, jak jsme si řekli před zápasem a zaplať pámu, že soupeři vyhráli jenom 1-0. Po přestávce jsme si v kabině určitý věci vysvětlili s hráčem a od druhé třetiny tam přišel úplně jiný tým a myslím si, že od druhé třetiny jsme byli jasně lepším týmem. Panečku, jste včera hovořil o tom, že potřeba zvýšit nasazení aktivitu. To se dařilo v té první třetině, pak to chybělo, nebo co byl ten důvod, že se to... Jednoznačně jsme nastoupili aktivně, byli jsme agresivnější v osobních soubojích, co se nám vyplácelo. Říkám, pak jsme se možná nechali uníst hrou, máme mladý mančaft a trochu se nechali uníst hrou a propadli jsme tam, Jihlava využila. A při třetím gole jsme trošku na chvíli sklopili hlavy a říkám, Jihlava už potom ukázala zkušenost a myslím si, že s přehledem zvládali vlastně až do konce. Samozřejmě nebudeme prozradovat, co budeme všechno měnit. Určitě nezabalíme zbraně a budeme bojovat a budeme chtít tu sérii co nejvíc prodloužit a třeba i otočit. Samozřejmě víme, že Jihlava je výborné mužstvo a že chce vysoko a my budeme snažit se udělat všechno pro to, aby jsme je potrápili. Tak co budeme měnit, určitě vyměníme dresy, že? Protože jdeme ven. Tam se bude rád v jiných barvách. Nicméně nečeká nás nic jednoduchý, my jsme to věděli už při domácích zápasech a my tam musíme jet s pokorou a s tím zdravým sebevědomím a to, že vedeme 2-0, neznamená prakticky vůbec nic. Ten mančaft, který chce postoupit, musí udělat 4 vítězství a my se budeme snažit už to třetí vítězství, jak se říká, urvat, ale říkám, musíme se na to připravit, máme na to 2 dny. A... Kam určitě jsme navázali na třetí třetinu, která se zlepšila potom po důrazným pohovoru s hráči. Nicméně to, že potom nějakým způsobem to utkání do gradu se dohrávalo trošku v emocích, tak já myslím, že to taky k playoff patří. Někteří hráči ukázali, že mají srdíčko, že se s tím chtějí porovat a teď je samozřejmě ty emoce je potřeba krotit správným směrem a doufám, že se nám to povede a bude to znova z naší strany boj a od první minuty budeme to mlátit od podlahy, teď nemyslím mlátit faulama, ale mlátit samozřejmě hokej, budeme chtět dávat branky a budeme určitě chtět využít domácího publika. Možná ještě jenom souhlas s hostující stranou, že to k tomu patří trošku. Tak chlapi, hraje se playoff, to se nehraje v rukavičkách, takže to k tomu patří. Zahodou se vám to připadalo, že s povědutím, jakoby trošinku provokace nebo takhle ze strany Havířova vaši hráči udrželi nervy na uzdách, kolik jste to nepouštěli, takže byla to vaše taktika upozorňovala strana to speciálně? Tak my jsme upozorňovali hráči, že ty soube musí udechat, že musí rozdat ránu, ale musí umět i přijmout a plnili to do puntíku, jak se říká, to, že na konci něco bylo, to prostě k hokeji patří.